to forma, ale to říkali, jo? To zaškolil, ne, Maro? Říká, pojď se jim, vole. Já už tak vidím, že to je. Snadné. Řekni nám něco pěknou do kamery. Jdej do píče. A tak na závěr. Tak, Marku, máme tě tady trošku zumlého. Co nám řekneš pěkného? Máme... Počkej, to musíme takové interview. Jak probíhala akce? Máme 7:30 večer, něco dobré. Jak to chodí, akce byla dobrá. A na závěr bych chtěl říct, že sluníčko zase svítí. Míšičko, něco pěkného nám řekni do kamery. Zdenečku. A na závěr máme elitu Czech elit. Hej. Co si tady co vypotíme? Prisla, jako blázo. Majku, zvej, majku. Prci, když jsi jít nepila, jsi nejpíčí tady, vole. Ej, prci, řekni první, co tě napadne, když jsem zbudil. Prosím? Řekni první to, co... Kurva. Viděl jsem, že úplně nasrátli, tak říkám, že jsem odmáčknul. Ahoj. Ahoj. Tak je to první, co jsi slyšel, když jsem budil. Ahoj. Pohodně, ale. Co ta fotka z kurvy jsem přišel, vadí? No, vlastně taky. Myslím, že to z tebe...